mi několik let se tohle naučit, ale já tě to naučím za minutu. Za prvé, pravidlo života. Život na tebe nikdy nepočká, až budeš v pořádku. Každý den vstaň a dělej vše naplno. Za druhé, zdraví. Ujisti se, že se o sebe dobře staráš. Když se ti něco stane, svět jde dál. Za třetí, kořist nebo predátor. Pokud nepracuješ na tom, aby si vypracoval svůj vlastní život, někdo si tě najme, aby si vybudoval ten svůj. Za čtvrté, jdi si za svým. Nenech se ničím rozptylovat. Pracuj v tichosti, oslavuj v soukromí a buď tichý. Za páté, stoicismus. Staň se mistrem svých emocí, klidná mysl vyřeší jakoukoliv situaci. Pokud ještě nesledujete náš motivační projekt, pravděpodobně nás už nikdy neuvidíte. Pokud ano, gratuluji, rostete každý den.